Cadillac je hra na NES. A jsem zvědavý, jestli to bude něco s Cadillacama jako s autama. A nebo jestli to bude něco úplně jiného. No, úplně na auta to nevypadá teda, abych řekl pravdu. Aha, takže oni jsou to karty, ale tohle už jsem někde na něčem hrál. To nejsou obyčejné karty. Tak je... No, teď jsou ještě zvláštnější teda, tohle to bude horší. Tohle znamená pro jednoho, tohle znamená pro dva. A dál nevím. Takže dáme si pro jednoho. No, dobrý. Králík. Zamíchá karty. Jo, počkat, to je takový Tetris. No, ale ještě jak se to hraje. Tak, to můžu pauznout. Tlačítkem normálně, žádným ani startem, ale prostě tlačítko. Zajímavý. A takže uvidíme. Takže tady mám čtyřku, zkusíme čtyřky k sobě. Myslím, že tři se mají dát. Jenže nevím. Ještě je to nějaký takový celý hrozně kostkatý. To jsem asi neudělal nejlíp. Ačko, já nevím, co dělám. Čekáte, zkusíme tady dát. Čtyřka mi už asi nepřijde, to je nesmysl. Já jsem si ani tady neurčil, co budu dělat. Tak stejný znaky. Tady mám dvě, tady ty divný nad sebou. Tak ještě jednu divnou. Teď mám tři stejný symboly. Dobře. Mi dole nějaký body asi. Počkat, ne. Tak tyhle zmizej. No dobrý, tak stejný symboly, to bude asi nejmín bodů. Tohle jsem mohl dát sem. To listy máme tady. Červený srdce sem. Počkat, tam máme nějaký body. 10 bodů, $10 jsem zatím viděl. To není nic moc. Už jich mám 0. Aha, to je zajímavý. Teď mám zase 10. To skočilo na nula a zase mi to dalo 10. 500, jo, cože, co to bylo? Jsem si nevšiml. A sakra. To bylo něco geniálního. Počkej, asi tam na stranu, takže to nebyly jenom symboly určitě. Já se tam mohlo být, tři stejný jsem tam nemohl dát. Počkat, jak se hraje poker? A třeba dvě stejný. Už mám zase 0. A nebo to je nějaký bank, který můžu potom vylepšovat. Dole je 1050. Počkat. Jo, tamhle mi ubejhá pauza. Aha, víš, já to můžu mít pauznutý jenom omezený čas. Karet 26, to jsem vyplejtoval, nebo ještě jich tam bude 26? 25, ještě jich tam bude 25. Level 1, round, to znamená kolo. Reply, jde se to můžu jako opakovat, nebo co? Počkat. To je pauza. Normální. Že nevidím na obraz. A tamhle dole mám asi v banku. A to point bude asi to, co jsem... Že tam můžu možná dělat komba. To, co nahraju v tom kombu a pak se mi to sečte. Takže celkem mám asi 1050, bych tak jako odhad. No a tohle jsem udělal blbě, protože to už tam nedám. A ještě jsem si to hezky zablokoval. Tohle to dám sem. Takže mám 1050, to se lehko pamatuje, takovou mám grafiku. Našlapanou samozřejmě, že jo, to znáte všichni. To ani tak nízký číslo nikdo nezná už. Ale já potřebuji se toho nějak začít zbavovat. Čekat, se toho zbavím takhle vodorovně. Jo. No a už mám 1060. Srdce do zatáčky to neumím. Ale 7-8 a ještě 9. 7-8-9, ale není tam barva. Schválně, co to udělá. No, chápe to. A za stovku. Dobrý. Srdce 10 je, takže 9 ještě. Počkat. 9, 10 je. 9 tady dlouho nebude. Tohle jsou tyhle ty kosoštverce. To šoupnu sem. Počkat. Za chvíli mi dojde pauza, ale. Já bych potřeboval černý z listy nahoru, aby to, takže tam to zahodím. Tohle teda hodím sem a tady mi bouchnou tři barvy.
tohle hodím hned na kraj. Tak. Jenom potřebuji se zbavit. Tak tady máme A2, 3. A před Ačkem nic není. Možná Káčko by to bralo. No, takže máme si listy sem. Ale tamhle vešlo 9, tam taky nepřijde. To sem. Listy. Budu čekat na 9. Tamhle je 9 černá, lepší než nic. Tohle to vymažu tady, protože to A2, 3 je nedám nijak. Kvěčko. Počkat, ne, 9, teďka tohle, a to bude za hodně, to bude zase za 100. No jo. Tohle další kvěčko, dvojice to by mohlo zmizet, ne? Dobře, 9, dole 3 sedmičky bych mohl dát, když si to tam neucpu. Budu čekat na 7. No, to se asi nedočkám, na kvěčko jsem se dočkal vlevo, takže na 7 čekat nebudu, to bylo moc těžký. Tohle to odprásknu. 10, počkejte. Káčko. Dám sem kvěčko a teď to bude za 1000. Za 300, dobře. Dvojka, co to je list? To dám sem, list dám další sem, i když to je ječko, ale to už jsou poslední dvě karty, takže aspoň tohle odprásknu. A tohle to už se tady s tím nic neudělá. Not clear, že to nemám vyčištěný, že tam zbyly nějaký karty. Takže mi nedali bonus asi. 1610. Oni mi to ještě seberou. Ne, že mi nedají bonus. Jak novou hru? Ačko nová hra. A já nevím, co je Ačko, co je Bčko. Jedním tlačítkem jsem to pauzoval a druhý nic nedělalo, takže to jedno tlačítko bude Ačko. Zkusíme. Round 2. Dobře, jsem ve druhém. Takže Q. Nic mi nenapadlo. 2. A2, 3, už zase, hele. Tohle dám někam pryč. A2 a 3 potom. Tohle dám ale sem dám jiný Ačko totiž, tak. 10. Jsem si to zablokoval všechno. Tamhle mě zajímá jenom 3, takže 3 mě zajímají. Já to musím nějak začít čistit, tohle není dobrý. Tohle je čističku, ne, počka, kvěčko, 2, dobře, takže tam budu čekat na kvěčko. Listy, jsem si tamhle zablokoval blbě, no, takže tohle aspoň jediný 2 na sebe. Další listy to dám sem. Na tu 3 stejně zapomenu i na to kvěčko, takže ono je to jedno, tam jsem nechtěl, tam taky ne. Tak radši sem, no, takže už se úplně háji. Ne, do prčic, no, dobrý. Hele, 3. Takže 6, tohleto, tamto, semhle, tamhle, no a je to všechno v háji, 3 si sem dám, to jsem čekal celou dobu, A2, 3. A to je postupka zase za 300, že jo, nebo co? Za 100 ještě ke všemu, no. Hele, bonus. Jak to, že jsem nedostal nějaký extra bonus, mám fotsovku. Ukradli mě. Srdce, tady žádný není, kvěčko, jsem si už po druhý ucpal. Co to je, srdce? Nestíhám tohleto. Já si to můžu pauznout, no ale... No, já musím podlézt barev jenom. Kvěčko, teď to tam musím probourat. To se asi nestane. Takhle. Srdce dám sem k ničemu, musím to se tam prokopat. Do prčic, taky to tam mohlo chvíli sedět, než s tím hnu. Toto, srdce dám třeba sem, teda list.
Srdce na 8, potřebuji to, co potřebuji, to, ty káry, to tam zrovna nejde. Tohle zmizí. Srdce. Potom listy, tady samozřejmě zase nejsou. Osmička. Divná. Toto. Listy. To, počkej, teď to budu muset pauzovat, protože tam nepotřebuji to pauzovat. Potřebuji to odpálit. Listy. No, ale teď počkat, srdce. Doleva mi to nepomůže, co tam mám potom, další srdce a srdce, takže ty tři bych mohl chodit na sebe. Je to o ničem. To se jich jenom zbavím, no aspoň nebudou překážet. No, ale může hodit sem. Takhle. Takhle. Tohle šoupnu sem. A další srdce. A já vlastně tady potřebuju tohle jedno. Sem dám. Ta muzika mi začíná líst na nervy. A další srdce, to už nechci. Tak to dám to sem. Tohle odprásknu tady. Ježíš, mě to dochází, dochází mi karty, to ne. Teď, když jsem to mám vymyšlený všechno. No, tohle krásně takhle odprásknu. A teď bych potřeboval... Ne, dá to sem, tady stát. Tak jsem to dal jinam, no. No a ty kvéčka mi tam zůstaly. No ale ne. Teď budu v mínusu, ještě ne. No co to je? Game over? To je moc rychlý. Co je tohleto? Lulume... Setsumei, co to je sakra? Gemu... Re... Rebezuseto. A jste ještě jednou pro jednoho. Ten první level byl aspoň, nebyl pomalej, nějaký rychlejší se mi zdá, než to bylo. Takže musím něco vymyslet, tady vymyslím pětky na sebe. Tady vymyslím, ne, tohle nevymyslím. Ale, počkat. Tady dám listy, tady dám trojky. Tak. A teď jsem, tady dám čtyřky. Tady dám jéčka, takže už nic nikam nedám. Čtyřky. Čtyřky jsem trojka, jo, dobrý. Trojky dám sem. Tři kila. Dvojky nikam. Ačko nikam, takže to skončím. Šestky. Čekaj, je čtyři, pět. Tady zrovna nikde není takový věci. Co asi dávat neměl. Je 4-5! Ježiši! Dobrči, co mám připravený čtyřky. Tamhle další čtyřka. Osmička, sedmička, čtyřka, tak. Do 300. Osmičku, můžu dát semhle. Dvě devítky, k ničemu. Pětku potřebuji, no, tady nemám. Ale třetí devítka, to je dobrý. Ten připravený dvě sedmičky. Sedmička mi přijde. Dvojka. Devítka, odprásknu. Sedmička, odprásknu. Dvojka. To s tím nic nevzal. Nevadí. Káčko hodím sem, kvéčko nic. Kve. Sedmička. Taky nic, ale zbavím se toho. Listy. Desítka. Káčko. A když se toho zbavím... Já se toho nezbavím. Ježíš, ono to mělo jiný tvar.
Tak veď, tady jsem v háji. Osmička nechodí. Co když to hodím tady nahoru? Tak jsem umřel. Skončilo kolo. A to jdu dál. Co? No já to vidím, tak to odečte. Nová hra, nebo replay, nová hra. No jsou asi dvě kola? Nebo já nevím, co to znamená. Kolo dva. Kolo dva, level jedna. No tak já nevím. No asi mám nahrát pořádný skóre, to se teda nestane. Teďka tady máme tři káry. To je na prd dělat takhle podle těch 10 dolarů, no, to je na nic. To je něco geniálního, nějaký kombo, no, to vůbec nemám šanci tady vymyslet. Já to takhle odbouchnu, no, 10. To je strašně malá hrací plocha, abych tady něco vyvedl. No, teď bych potřeboval trojku, 3, 4, 5, abych měl. Kvéka. Jo, ono to bylo stejné, tento jsem ani nechtěl odprásknout, se mi to rozbilo. Ale, no tohle jsem taky ale nechtěl, jsem chtěl A2. A pak budu čekat hodinu na trojku, to víš, jo. Tak, vyčištěno, žádný bonus, jo. Cože? Káčko. Teďka máme počkat. Dám si to sem, tady dám Ječko a mezi to hodím Q. Jestli někdy přijde. Tyhle ty tři jenom tak odstraním. 7, 4, 3. Počkat, 3, 4 a na pětku budu čekat. A teď je tam 9, to mám dát jako kam, třeba sem. Kvéčko, na to jsem čekal. A pak čekám na napitku, jo, to už tam je. Je KVK, 100. Kola práce. 3, 4, 5, 100. Tady budou 3 devítky, to je jasný. Časem. No, tohle už nikam nedám. Osmička. Dám to tam, zacpu to. Ale zase je KV. Sedmička, to bude 100. 300, jo, jak to? Protože byla každá jiná, nebo co? 10 listová. Já jsem se okradl tu jednu devítku, kterou jsem si tam šetřil, ale ta byla asi stejně na prd. Tady jsem měl počkat na káčko, který tam právě teď šlo. Tak mám tady 3 káčka na sebe, to už tam ani nebude. Jenom 3 ječka vedle sebe, zbavím se tohohle. Tohle si jenom podložím. Zase ječko. Ježišmarja, teď ne. Já jsem ho tam měl dát, já bych se tím toho zbavil. Tak se toho zbavím teď. Toho jsem se zase zbavit nechtěl, toho kvěčka. Je, nic se nedaří, teď už tam je ani kvě. No kvěčko by tam možná mohlo být, nevím. Bych to musel počítat. To, co to je? Tamhle dole nechci... Nic, tohle nechci nic. 11 karet. Ačko srdcový. No to už neuhnu. Tohle to zničím. A teďka kdyby tam bylo ještě kvéčko, tak ho můžu hodit dolů. 5 srdcový. Listová, to nechci. Nechci to kvéčko, to už tam nebude. Kolik jich bylo? Tak já to odprásknu, protože myslím si, že už tam nebude kvé. Ono tam je. Hnedka teďka tam přišlo. Nemohlo přijít až na konci třeba úplně. Tak to taky odprásknu. No teďka už to tady moc neodprásknu. 5 karet, to máme 3, 4. Takže já to risknu, že tam bude ještě jedna tato. Jo, nerisknu, aha, už to. Samozřejmě, že jsem to věděl. To zmizí, tak tohle zmizí. Tady zmizím 4.
tohle odstraním. Sem. Sakra. No, tohle s tím už nic neudělám. No, ale jenom tři karty mi tam zbyly. Proč je ta jedna světlejší? Co dobrý. No, ale teďka tohle to nějak možná přežiju a game over, jo? Ne, to už je kolo tři? Aha, jsem tak strašně dobrý. Už jsem ve třetím? Tak, to jsem... nevím. Počkat, je, kve, k, a, dva. No, to asi nedám. Je, kve, teď k, a bych potřeboval. No, to asi dám radši sem. Se ječko. Aspoň, že mám nový čas. To asi nemám na to cílit. To bude... to dopadne špatně. Pětka. No to si to oddělám. Já to nechci teďka oddělávat, ale... zase kvéčko. Dejte mi něco, co potřebuju. No, si to odprásknu. Sakra. A tamhle je druhý kvéčko, takže tohle si odprásknout můžu. Tohle taky, jak to není tak vysoký. Tady je kvéčko, takže to zase opravuju. Tak a teď K a Kčko už tam jde. Počkat. To mě nezajímá, teď dělám velkolepý plán. Kčko. Červený by bylo asi lepší, ne? No to asi jedno. Už to mám stejně tady namíchaný. Jekve. Ježišmarja, ono to zmizí. Já myslím, že to tam bude čekat, jo. Samozřejmě, že nebude, když jsou tři postupka. Ech, jo. Takže teďka můžu, co? To tady normálně takhle. Čekat, něco vymyslet jinýho. Tamhle čtyřka, dvojka, trojka. To je na nic. 5, 6, jo. No. A teď mi chybí čtyřka. 10. Úplně k ničemu. Kvéčko. Kvéka. Hele. Dolů si připravím kvéka. Trojka, takže tady ty tři zmizí. Abych měl udělat nějakou tu flash, ne? Nebo co to je? Že to je v jedné barvě a všechno. To se nedá. 5. Jsem rád, že tady dám červenou na červenou a jsem rád. 5, 6. Ječko potřebuju. To je to nejdůležitější. Trojka. K ničemu mi to nepasuje. Která jsem. 9. Taky k ničemu. Ale můžu tady odpálit listy. 10 zase. Už tady není tam ta, kterou jsem nechtěl. No, takže dole bych to mohl odpálit, to je sice hezký, ale já tam čekám na ječko. A když čekám na ječko, tak tady nebudu stavět něco jiného. 7, teď samý srdce. Káčko. Máme si ho sem do série jenom. Ječko, je kvěká, na to jsem čekal, tak. Jak to, že ta dvojka taky? Tak teď jsem to nepochopil. Tam bylo 2 JQK. Tak jak to, že to zmizlo? Jako dvojka, že i 10. Co to je za nesmysl? No nevím, 110 jsem za to dostal. A teďka už nic nevymyslím. Kačko, dáme si ho sem. To byla pěkná blbost, teď jsem to mohl vyčistit, to samý hovadiny. No, takže co? To mám 2 listy na sobě, že to asi nebudu kazit. Tohle zmizím. Sem můžu dát, tady to zmizím. 13 karet, to už nemá cenu nic vymýšlet.
to, pětku, semhle, káry, tři káry, ten mi není nic, tak a tak, list mi tam ještě přijde, to je dobrý, tady bych mohl udělat takovýhle kombo, teďka bude jedno kombo, 10 korun, a asi zase 10 korun. To moc velký kombo nebylo teda. Tady z toho už taky moc velký kombo neudělám. Tak. Tak budu ještě žít nebo nebudu? 1030. Žiju. Asi musím mít víc peněz, než jsem měl na začátku, což je 530. A to je možný. Takže kolo 4, level 1, pak to bude extra rychlý, ne, když se dostanu do levelu 2. 3, 4, 5, hele, postupka. 6 tam není, škoda, brousil bych si na ní zuby. 100, paráda. 10, počkat, ječko. 10 je Q. Dám to na sebe, jak to tady můžu takhle štosovat vedle. 10 je ještě Qčko. 7, ta se mi sem nehodí, dám stranou. 2, aspoň že má stejný symbol, 4, co mi taky nehodí. 30 odpálím, anebo 10 JQ. Já odpálím 10 JQ, protože to je za víc. Za 100. I když 3 stejný, nevím za kolik jsou. Nejsou náhodou 3 stejný za víc. Ježišmarja, asi pořád myslím, že postupka je za víc, ale asi ne. 8, kam to... To jsem měl dát nahoru, do prčic. Tak další 10 už na tu asi čekat nemusím, počkat, tady mám ale 9, 2. 2 osmičky, 3 osmičky tamhle budou. Tak tady to můžu oddělat, tady hodím... Ne. Tady hodím 3 osmičky. A jsou to jenom čísla, mají různé barvy a různé symboly, tak kolik za to bude? 300? No. A kdyby měli stejný symbol, stejnou barvu, tak za to bude hromada. A to už někde něco, co se takového stalo, že jsem dostal hodně. Nebo ne? 7 listová. Já tady listy nemám, co to dělají? 9, 10, Ječko bych potřeboval. Zase nic. To je Kvéčko, to nechci. Kvéka. Kvéka. Tak Ačko ještě. Hele, Ječko. To se mi tam hodí. Ale musím se nejdřív zbavit. To prčit zase doleva jsem to měl dát. 2. Srdcová. Tak si to zablokuju tady, když už to mám všude. Ječko, konečně to ječko. 100. Kvěka. Ačko tam jde. Jde tam Ačko, takže to je dobrý. A tímhle si to tady konečně na potřetí už vybanuju. 6. Srdce. Mě nezajímá tady to Ačko, doufám, že to bude fungovat, Kvěka A. No proto. Taky za 100. Tohle taky vybanuju. 4, 6, no nebyla to postupka. Ne, postupka mě nezajímá, spíš ty stejné barvy a všechno. 5. Stejná barva, 5. A to bych měl od začátku, teď už nevím, co tam nepřijde. Kvěčko. Ačko, nevím. Červenou 5 bych chtěl. I když, ani nevím, jestli jich tam tolik je. Vůbec nevím, čeho tam je, kolik. Tak tohle odprásknu. 20. 16 karet, to bych mohl dát, to bych měl, mám
nadpoloviční částku. Je Q, takže desítka, ale desítek už tady bylo hodně, ta už asi nepřijde. Ačko. Tak to nevím teda, cože hledám, pětku. A stejně ono, i kdyby ta pětka přišla, tak já zapomenu, že ji chci, protože tady koukám na všechny ostatní věci. Srdce, počkat, je QK, no, to mám ale přehozený v obráceně. Takže tady to zničím. Kolik 12 karet, to bych měl honem, to já už mám málo času. Na tu pauzu. Srdce tady, to už bych měl ničit karty, aby se mi co nejméně odečetlo. No. Pětka, tu hodím doleva. Hodím sem, hele, ječko. Můžu klidně sem asi. Pětku hodím sem, to bude za málo, za 300. No, tři stejný za 300, ale když nejsou stejný barvy, tak... Tak je to furt za 300, tě tam, co je tam. Dáme si 3-4 a dáme si 2-3-4. Tak, ještě 3 a Q. 3-3-3. Kde 3 nevidím. Ale tohle... List. Hodím sem a kvěčko ještě sem. Já to můžu pauznout. Když dojde čas, jo, tak už to pauznout nejde a jede to samo. 1700. Dobrý. Žiju. Třetí kolo. Pátý kolo. A, sakra, jsem tak dobrý. Takže teďka bych mohl něco vymyslet, že jo. Ještě tady ten začátek. 3 Ačka. To bude úplně stejný jako 3 cokoliv jinýho. Tak to radši dělat nebudu. JQKA. To je zase takovou blbost, jo. To asi ne. 3. 3 Kčka, hele. To ale o ničem. JQK. To dám teda stranou, tohle. Já nevím, jestli je to dobrý nápad. Hodí tam... To by byla velká postupka, to chci. Tohle si připravím sem, tohle 5, 6, co na sakra. To rovnou vymažu, ať mě to tady neruší. Cože potřebuji? Kvěčko. No, ty budou chodit. Ale máme 3, 4. No, pětka nebude padat. Desítka to vymažu. Čtyřka. 4, 5. Takže trojku. Dvojku ne. Tohle taky ale nechci sem dávat. Bych si vymazal Ačko. To Kvéčko na schvál nejde. To je na schvál. Zase Ačko, už druhý. Co tam dám, ale... Běda, jestli tam hodím to třetí. 4. Ječko. Vymažu. Kde jsou ty kvéčka, pro boha? To snad není možný. Počkat, A2. A2, 3. Dobrý. Za stovku. Plně obyčejná postupka. Šestka, to červená. Dám to sem. Ne, kvéčka tam prostě nejsou. Tady nějaký listy. Ne, a teď přijdou samý kvěčka. To je přesně to, proč jsem nechtěl na sebe dávat listy, když to potom nechci odbuchovat. Pak si toho nevšimnu. 6, 7. A osmička kárová by mohla přijít. To by byla postupka v barvě. Nebo i v tom symbolu. Tohle tady odpálit. Osmička kárová. Já to zkusím. Když už jsem tohle zmrvil. To kvěčko tam neexistuje, prostě tady pětky. Osm, devět, deset tam přišlo.
6, 7, 8 se mohu dát, ale nechci. Já chci 8, 9, 10 a stovku. Kvěčko, furt nic. Co jsem tu chtěl? 6, 7, 8. Hele, jde tam ta osmička. Osmička tam jde. O, to bude peněz. Osmička. Postupka, stejná barva, stejný symboly za 500. Takový práce, skoro 2000. Listy. No a teď už jsem zase ztracený, 17 karet. Ačko, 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 samý Ačko. A třeba sem to dám. Něco dole bych ty káčka zničit už potřebuju. Počkat, takže listy. Už mě ne, už neřeším kombinaci, už řeším jenom barvy nebo teda znaky. A já potřebuju do prčic. Můžu tady zacpu. Ječko. Hele, JQK. To zničím. JQK. 10 JQK. No, škoda, že to tady nejde. A dvojka. A trojka nikde nebude. Já zkusím to dát sem nahoru. Tak. Q. Teď budou samý Qčka. JQK až za 600. Hele, já jsem to dokonce dal celý. Já myslel, že už to mám to poslední tam zničený. Nebo něco jsem tam přece odbouch tady na začátku. Ale to jsem pak zase doplnil. Kvéčko. Kákve. Kvéká, kdybych to hodil doleva do prčic, mohl jsem to mít pryč už tohleto. No, tak to už jako... Už můžu takhle prásknout. Za 10. Pětka mi asi nepřijde, že bych udělal 4, 5, 6. To jsem to mohl hodit doleva. Samý chyby. 6, 7, 8, nevím. To bych měl kalkulačku v hlavě, co přijde a co nepřijde. Srdcový ječko. Ah, sakra, teď se bude hodně odčítat. No, nevadí, mám hodně bodů. 2640, tak to je nejvíc. Teda. Takže kolo 6, jo. Zamíchá králíky a šestý kolo, no já se do druhého levelu asi nedostanu nikdy. Kvéčka. Je QK. Je QV, počkat. Je QK. Je QK. Máme to sem. Kvéčko, je QV. K, ale moment. On se mi to odpraskne. Člověk tady šetří na důchod. Odbouchne, no, bych chtěl udělat 10 JQK a to by bylo za 1000 určitě. No, s tímhle. 9, 8, 7. Listy. 8, 9. Takže sedmička. Listy můžu zničit tady. Tadyhle můžu zničit tady. Sedmička tam jde. Osmička, trojka. A sedm, osm, devět. Na stovku. Devět. Osm, devět. A teď bych potřeboval desítku tohodle typu, která mi tam v životě nepřijde, takže to radši oddělám. A 2, 3, hele. Tak se mi to líbí. 7, 6, 7, tak to nevím. 3, 4, 5, 6. No tak to už tam nedám, když jsem si to dal takhle chytře doprostřed. 6, 7. 3, 4. Káčko, nevím. 6, 7, 8. Dám za stovku hezky. Ačko. Dáme to na káčko. Myslím, že to jde i přes to Ačko. Bych tam dal dvojku, kterou stejně nemám.
listy, teď tady jsou samý káry. Takhle oddělám. Ještě další ječko. Proč jsem to nedal k tomu, měl bych 4-5. No nic. 20 karet ještě, 10. Jakou 10 jsem minule chtěl, ale myslím, že červenou káru. Ječko srdcový. A to šoupnu sem, ať se to odbavím. Tohle se taky zbavím. Tady zbavím se všeho. Mám dost bodů, počkat, kolik jsem měl na začátku. Jsem měl na začátku nějak víc a teď jsem to viděl blbě. 4, 5, 3 potřebu. No tak teďka teda... 3, 4, 5 udělám, hele. No mi to vyjde. No tohle ale nesmím si to tam zacpat, takže to musím hodit jinam, než chci. To udělám 4, 5 a 3. Tak, a nesmím si to teď moc zacpávat, radši to odbuchovat, aby se mi moc neodečetlo, protože nevím kolik, 7, 8, 10, nevím kolik bodů můžu mít na konci. Kačko, kvéka, ale já jedu na symboly, listy. No a ty symboly mi zase nevídou tak, jak potřebuju. Ale nebude to tak hrozný. Takže 2300. 2100 mi zbylo. Mám. Takže méně než 1600 nespoň. Tyjo, dokolo 7, co se to děje? 2, nemat to. Já rovnou to podbouchnu, ať to tady nepřekáží. Tak znova. Dáme si ječko. Tady bude 7. 4. Tady si dáme 3, 4. Ještě dvojku. Je, kve, káčko a dvojku. Tady nedělám úplně nejlepší věci. Vlastně, když jdu sem, tak je tam 10, kterou bych místo té 6 hodil. 4, 5, 3, co všechno potřebuji. 2, 3, káčko. Ani jedno tam není. Jsem to mohl taky odprásknout, ale to nechci. Chci 2, 3. Nebo já to radši odprásknu. Už to nechci. Už jsem už tam 3. 3, 4, 5, tu ale chci vlastně, no dobrý. Ne, 7. Jakové káčko, konečně. Káčko. 3. 2. 2 káčka. 7. Ale chci 7. 2 dám asi sem. 5, nevím kam. Káčka. Máme káčka sem. Co tam je dál? Všechno jsem se tady takhle hrozně... Cítím konec. Tohle bude můj konec. Moc jsem plánoval a takhle to dopadlo. Listy. 26 karet, ještě mám šanci to tady vyčistit. 1600 musím mít na konci hry. Tohle bych mohl zničit, protože tady potřebuji... Ne, nepotřebuji tady nic, tady to blbě. 8, 8, 9, takže tady by mohlo jít... 7, hele. 7, 8, 9. No a jinak tady už nemám nic, že jo, takže teďka jenom podle symbolů. Tamhle dole srdce, to je až tamhle 9. Takhle listy, šoupneme. Ačka tohle vypadá jako 7, 7, 7, to tam nenacpůjde, na sebe to dám. Ječka to můžu dát sem, počkat,
Srdce? Už je tady srdce. Takhle, rychle se všeho zbavit. 17 karet. To tady mám tak blbě namíchaný. No, jsou tam listy, nejsou, takže takhle. Tohle nehodím nikam, takže to hodím sem. Srdce, to je blbé, ale tak já to dám sem. No a teďka dole listy. Listy přijdou, to bude dobrý. Tohle listy, tohle nejsou listy, to jsou srdce. Ty dobrý nejsou. Říká 4, 5, zase 4, 5. Tohle je desítka. Takhle, 11 karet. Moc se mi to, jako trošku to snižuju, ale... Že by se mi to úplně dařilo vymazat všechno. Se teda rozhodně říct nedá. A tohle mi nikam nepasuje. Srdce, to mi pasuje. Tamhle potřebuji ty listy, no konečně tam přijdou. To je dost taky. Tak sedle to šoupnu. No. To jsem si moc nepomohl. Ale jo, trošku jo. No, takže další listy, no. Srdce, to je ještě horší. No, s tím už nic nevyrobím. Co jsem to... Jsem si ani nevšiml, že jsou to 3 Ačka. Do 300. No ale, jo, dobrý. Takže nakonec to vyšlo dobře. Jsem si nevšiml, že dávám 3 Ačka na sebe. Já už jsem koukal jenom na barvy nebo na symboly. Dobrý, takže to jsem taky zvládl. Osm, devět. Máme 9. Dáme 3 stejný. Zkusím takhle. 9. A máme 7, 8, 9. Nic většího neudělám. 6, 7, 8, to je na prd. Ačko. Ječko, to už jedno je. 7, 6, 7. Dáme to. Ne, oni tam nebyli 3 stejný, a sakra. To zacpu 9. Aha, tak to nezacpu, jdem to sem. A další 9. 300? Paráda. Sakra, zase jsem se nepodíval, kolik na začátku potřebuji bodů. Tohle 10. Káčko. To jsem měl dát doprava. Ale to ne. Tamhle potřebuji 8, takže tu tam šoupnu. No a co tady máme? J, K, Q, všechno blbě. Jako klasicky, J, Q. K bych potřeboval, že to už si tam nedám. Ale tady bych mohl odbouchnout tyhle ty 3 dole. Za chvíli je Q, Q, K. Počkej, to jsem měl dát doprava, doprčí si to tam mám připravený. To ne, 7 barvy, tvary, všechno, hrozný. Nevím, dám to sem. Ale, co tam bylo? Stejný tvary, znaky, symboly, asi. Tohle dám sem, ať se to zmizí, tak srdce. Hezký kombo. No, sice. Nic moc, to lehký, 10 JQ. Listy, 6.
Dám na to radši, tak, ať je to v čudu. To taky. Kvéčko, káčko. No, líp to nešlo. Jako líp to jde vždycky, no, ale... 3, 4, 5 bych mohl mít. Kdyby to nebylo takhle blbě rozházený, já to dám sem, protože za chvíli mi tam přijde něco, co chci. A to je dvojka, 2, 3, 4, tak. Pastovku. 4, 5, 6 tam mám, můžu dát dohromady. Tak to dám dohromady takhle. 6. Do pršic nedám, ono to jde v blbým pořadí. Ajajaj. Tak to dám takhle. 4, 5, teďka potřebuji trojku, ale... No to už nedám. Pět, tak teď jsem si zablokoval pětku, kde jsem mohl dát aspoň tři stejný symboly. Ačko. 4, 5. Zase 4, 5. Taká častá kombinace tohleto. 4, 5. 4, 5 a. Zase stejný symboly. Za 10, no. Osmička, to nikam nejde. Ne, sem to nechci dávat. Tam mám srdce připravený, tam to sem. 10, kam to mám dát? Srdce, tak za 10. Teďka potřebuji už eliminovat všechno. Jo, tohle chci sem. Pěkně za 100. Jsem ani neviděl, že to veme tu čtvrtou. Tohle to oprásknu, tamhle mám 3 stejný. 4 stejný. Takhle a takhle. Takhle a takhle. Tohle nechci. Takhle, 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 no. Ale přežil jsem, určitě. Tak kolik teďka musím nahrát? 1700. Jsem v 9. Jsem zvědavý, jestli ten 10. bude znamenat, že už jsem v levelu 2. Doufám, že se tam ještě dostanu. No, totiž ve zvyku vždycky skončit těsně před koncem. U všeho. Takže káčko 10 je kvek. V životě nemůžu docpat tímhle způsobem. Si to dáme takhle nad sebe, krásně, abych si to zase odprásk, když nebudu chtít. Tady to úplně vlevo chci. 4, 5, už zase. Srdce. 3, 4, 5, do prčic. A tamhle je další trojka. Ačko, K, A, no to bych musel hodit. Tam to ne. 4, 5. Co to je QK? 10 je. Pak bych potřeboval 100 Q, který tam nikdy nepřijde. 5. Asi sem to dám. 2 desítky. Znám desítku. Tohle musím hodit někam jinam. Když 3 desítky, to by taky šlo, no. Ječko. Kvéčko potřebuji, kvéčko jde. Ono jde kvé, hurá. Tam tohle, no tak sem, to bych nestihl jinam stejně. A teďka, 10 je kvk. Za 200, takový práce. 9, 10, 8 bych potom mohl tady řešit. Káčko. Nevím. 4, 4, ale káčko, a já k ničemu, čemu mi to je, mám to sem, potom 9, na nic, úplně na nic, takže jí dáme sem, dáme to vpravo, potřebuji oddělat tu 7, 2,
srdcová. Taky se mi nehodí. Já se z toho kola opravdu nedostanu. No, cože to osmičku potřebuji. Jakoukoliv osmičku. Ne, tím si to zacpu. No to ani nevím, že jsem udělal. Ne, musím ty mý plány zase degradovat jenom na stejný symboly. No osmička mi teďka jde, když jsem už to tady není na nic. Ale já jsem se. No, tři stejný dát dohromady, to bych snad ještě zvládl, ne? Musím to dát semhle. Tohle dám semhle. Černý mi nedávejte. Čic. Teďka se mi zrovna nehoděj. Teď jsou všude blbý srdce. Po blbě. Já jsem to můžu dát. Srdce potřebu. Tohle sem. Srdce mi nedaj. A můžu to dát takhle sem. Jak to? Teď to mělo bouchnout. Ale ne. Ale nevadí, já můžu dát, že chci znova, ne? Tam nemám 10krát, můžu hrát znova ten level. Jestli mi to... B, replay. Jo, replay 9. Jeden se bude čet. Tak, teď už normálně. 800, jak musím nahrát. Tch, to umí každej. Takže listy. 10 je QK. Zase takhle blbě tady vymýšlím něco. Hned u třetí karty. Proč to vymýšlím? Já to nechci. No, ale počkat, zase odbouchnout se mi to taky nechce. Sakra, nechci to odbouchnout. Trojka, 3, 4. Ačko, to se mi nehodí. 4, 3, 4, 4, 5, to známe. 3, 4, 5, tak se mi to líbí. 10 ječko, ano. Takže teď je zase to Q, to, co nikdy nechodí. Jako obvykle. 5, 3, 4, 5, ale to je podzemí. Teď to dám třeba sem. Hele, ne. To tam nechci, vlastně. Bych potřeboval doprava to dá. Ne, tak já to dám doleva. Ne, nedám. Tak já to dám úplně jinam. No. Je to moc rychlý, takže desítky si tady budu střádat. Kvěčko jde. Hurá. Na dvojku bych taky potřeboval. Kvěčko, tím mám splněno 200 za takovou práci. Vůbec nevyplatí. 9, 10, 8. Osmička spíš přijde než desítka. Kačko je QK. To tady nepostavím. Takže to tam stejně prdnu. Listy. Zničím to, nebudu tady na to čekat. Listy. Sakra. Kačko. K.A. to by šlo. Q.K.A. Q.čko už jde. 9, 10. Dvojku jsem chtěl. 2, 3, 4 tady. Q.K.A. Tak. Takhle mi to jde. Tohle K.čko. Máme na sebe. Dám ještě takhle. Tak 7, 9, 10. Třeba 8, to jde hned zatím. Tak sedmičku dám tady na sedmičku, osmičku, 8, 9, 10. Tak, na stovku. 4. Tak to jsem háj. To mi nikam nepasuje. 6. 6, 7, 7. Mě taky nikam nepasuje.
5, 6, no. Další šestka. No tak to dám na ní teda. Dvojka, to už nechci. Dám dvě dvojky na sebe. Pětka. 5, 6, 6, 4. Máme sem. 2, 3. Já potřebuji tu sedmičku a kvůli tomu tady dělám takovýhle blbosti, jinak bych tomu všechno odbuchovat. Hele, Ačko. Je mi na nic. Trojka. Je mi taky na nic. Tak ta sedmička přijde nebo ne? Asi ne. 15 karet. Já si bych to měl začít pomalu řešit. Takže začneme takhle. No, srdce tady nemáme. Paráda. Tak já to dám sem. Listy tamhle máme. Sedmička nikde. Ne, ne, buď mi došly časy. A sakra, no tak teď jsem háj úplně. Červená taková věc. To už nedám, to už nedám. Když se to nedá stavět na dvou obráz, tak to je po mně. Tak musím jenom tady to takhle zazdít. A tam byla sedmička zrovna, no protože už to nejde pauznou, tak ji nevidím ani. Pětka. Počkat, další sedmička, je tam, další sedmička tam je. To mi teda opravdu pomůže. No, pomůže mi to, že přežiju, no. Ale nepřežiju, protože tohle to mi odečte až do mínusu. Nebudu mít ani na důchod. Kolik jsem tam měl? 600. Jestli jsem tam měl 600, tak žiju, ale... A žiju. Level 11, teda kolo. No tak to nem, to je nekonečno kolo. No tak to je o ničem. No nemám žádný cíl. Asi musím být lepší, abych se dostal do dalšího levelu a šlo to rychlejš. Protože na mě je to moc pomalý tohleto, že jo. Tak já dám tady nějak kvit. Dá se to nějak kvitnout, on se to asi nedá kvitnout. Zatím vyzkoušet ještě ty druhý módy. No tak to budeme jednoduše, že jo? Game over. To bylo rychle. No tohle je pro dva a to hraju jako dva na jednu. Myslím, že jo? Zkusíme to. No hraju player 1 a potom player 2. Jo, na střídačku hraju oba na jednu. Já jsem si to myslel, že si to pamatuju takhle. V jedné hře hraju oba, ale každý vždycky jednu kartu. To je úplný mazec potom. Ale... ani nevím, co jsem udělal. Tenhle druhý hráč, já teď je budu hodinu čekat, než se to kvitne. Počkat, tady mám vlastně ovládání ještě druhýho. Jo. První, druhý, první, tak. Co je? Co to dělá? Umři. Ježíš můj Maria. Člověk chce umřít a nejde to. Co to znamená? Ale jedna, kolo jedna. No tak tady nejde umřít takhle. Tady musím... Tady musím vyplejtovat asi všechny karty, nebo... Puste mě pryč. Já to teda vypnu, zapnu znova, protože to bych tady byl díl, než to tam všechno dopadá. Takže tohle. Co je tohle? Ježišmarja. To je asi pro jednoho nebo pro dva, takže pro jednoho. 5x5 něco. 52 něco. Ježiši. Tisíc něčeho a 500 něčeho. Zaplo se to vůbec. Nebylo to nějaký skrytý nastavení. 50 na karet. 500. Vypadá stejně, ne? Game over. Nevím, nebyl to spíš nějaký návod jenom?
zkusím tohle poslední. Nahoru, dolů něco. Ne, to nebyl nahoru. Nebo byl. Jo, teď je to zase hlavní menu. To je menu jak blázen. To je jednobarevná obrazovka. A 4 volby. Takže když vemu tohle, tady si vyberu, co chci asi vysvětlit, tak mi to řekne. Jasně, 5x5 mřížka. 52 karet asi. Tady mi to ukazuje, kolik asi dostává, za co je nejvíc, za jaký kombinace. A když jsou ze 3 karet, ze 4 a z 5. No, takže to je jenom návod. A teď jsem hlavně menu zase. Jasný. Takže to je pro jednoho, pro dva, návod. A tohle. Tohle je něco. Takže když dám nahoru nebo dolů, tak něco. No ale jak se dostanu do druhého levelu, to mi neřekli teda. No. Takže to je všechno. No je to docela zajímavá hra. Ale hrozně těžká teda. Úplně na zavaření v mozku, ono to tak nevypadá, ale ještě docela rychle to padá teda. A když v tu chvíli si mám rozmyslet vlastně ne, co udělám teď, ale co udělám, abych to potom dokončil nějak, abych si to naplánoval do budoucna. Takže to je docela šílený. Až se ta muzika do toho hrozná. Ale docela zajímavý, no. Akorát, že teda nedá se tam moc to taktizovat podle mě, že je to takový malá hrací plocha. Takže když tam začnu něco vymýšlet, tak to skončí špatně. Ale já na tyhle kombinační hry moc nejsem. Vypadá to totiž, že se tady musí to vymyslet. A teď to nějak tak postavit a ne hned to odbuchovat. Ale postavit to, zaplnit co nejvíc a pak to odbouchnout a udělat hrozný kombo, který vydělá hrozně moc bodů. Takhle se hrajou různý ty logické hry. Třeba Columns a podobně. No já to hraju jenom na ty stejné barvy, že jo. Občas něco se tam snažím třeba 3 stejný aspoň dát dohromady, anebo postupku. Ale to je tak maximum, co tam zvládnu, pak už se jenom zachraňuji, abych neumřel. Ale jak se dostanu do dalšího levelu, to teda nevím. Hledá nějakým velkým kombem, nějakou velkou výhrou, ale stejně podle mě, kdybych byl v dalším levelu, tak jediný, co to udělá, takže to bude padat ještě rychleji, takže bych okamžitě skončil. No a jako nevýhody, ta grafika je taková docela divná, tohle menu je úplně mimo, jednobarevný menu, co to je. A ta grafika mi přijde taková, jako, chápu, že to má malý rozlišení, ale to mají všechny ty hry na tom, ale je to takový, já nevím, divný. Takový divný prostě. Asi tím, že to je ta grafika tak hodně jednoduchá, že není ani vystínovaná nic, tak potom to vypadá takhle hrubě. Ale to by ani nevadilo. Spíš mi na té hře samotný mi vadí to, že když už mám zaplněnou tu hrací plochu, a teď tu kartu můžu dát ještě mimo tu plochu, jak jsem jednou zkoušel. Takže mi to neveme, i když by to odbouchlo tu věc. Chápal bych, že když ji hodím úplně nad tu plochu a nic to neodbouchne a zůstane na tou plochou, takže prohraju. To bych chápal. Ale když to teda zaplním, tak ze zhora už to nemůžu zničit, leda z boku. Což je škoda teda, na to, že ještě když je ta plocha taková malá, ta herní plocha, to bylo takový příjemnější pro hráče, že to může odbouchnout i zvenku. A druhá věc, která se mi na tom nelíbí, je ta hudba teda. Otravný dost. Tady mohli jít aspoň vypnout. No ale jinak docela v pohodě, no. Tady úplně zbytečná grafika, tady nějaký ženský. To mohli dát spíš do těch karet, tu grafiku. Tady je zase úplně nějaký králík zbytečný míchání. No, a radši tu grafiku těch karet mohli vylepšit, jo. No, a jinak teda já když umřu, když nenahraju tolik, kolik mám tady na začátku, aspoň si to myslím doteď, oni mi to možná řekli, ale japonsky, jo, takže nevím. Ale myslím si, že když skončím tenhle level a nebudu mít 500, budu mít míň, tak jsem prohrál. Ale můžu ještě 10x to zkoušet znova a pokračovat dál, takže něco jako připojení. No, ale pořád pokračujem v těch levelech, no, tak já nevím, jak se dostanu na ten další level. Když jsem se dostal do 11. a nic. Takže pak už nevím, pak jedině, že bych udělal nějaký to velký kombo, no a tím se mi zved ten level. Jako v Tetrisu, když
taky záleží na Tetrisu, no, ale někdy, kdy, když se mi hodně daří, jak potom rychleji zvedá ten level a rychleji to padá. No. To si aspoň myslím. No tak to je všechno. Já to teda vypínám. A vylosuju hru na další hraní. Nevím teda, proč se to jmenuje Cadillac. Asi je to nějaký zvláštní typ hry, jako Klondike, tak tohle je Cadillac. Ale to je asi jenom počítačová hra, že ona... Na stole by se to hrát nedalo, ale že by vám tam někdo ty karty furt posouval. Tak odečteme platformy, respektive jejich posílení. Tak. A vylosuju platformu, ze který budu hrát něco příště. A to něco bude určitě zase znesu. Ale byly dvakrát hry znesu za sebou a teď bude už skoro tam byla ta Amiga. Mega Drive. Tak to jsem zvědavej, co to bude z Mega Drive. Ne, tohle ne. Zrušit, přidat. Tak. Tak, co pak to bude? Něco, co neznám, doufám. A hlavně, ať to není nic z nějakého seriálu nebo filmu. Berserk. Hra o jedné barvě na hracích automatech. Ale jelikož je to na Mega Drive, tak si tipuju, že to bude předělávka z hracích automatů, takže to bude mnohem vymakanější. A i na těch automatech je to zajímavá hra. Jsem to se snažil pokořit, dostat se někam hrozně daleko, on je to docela těžký. Teda. No a zkusíme teda ještě náhradníky dva. Super Skid Marks, to znám z Amigy, to jsou takový závody aut, že by to bylo na Mega Drive, to teda nevím. Zajímavý. A druhý náhradník. Puyo Puyo. Tak to už jsem hrál, ale na něco jiného asi. Asi na hrací automaty. Se budu se podívat. A hlavně já jsem to myslím hrál na něčem pod jiným názvem. Jsem ani nevěděl. Jo jasně, to byl nějaký ten Mario, myslím. To bylo Puyo Puyo, úplně ta samá hra. Akorát, že v designu Mária. Vlastně ani ne, ten Mario byl jenom okolo nějak. Jako nějaký příběh a takový. A byl to vůbec Mario, vlastně teďka přemýšlím. A vím, že tam byly nějaký příšery, ale ty vůbec Mária asi nebyly, nebo nevím. A myslím, že jo. Ta hra byla úplně stejná, akorát, že tam byl navíc příběh a je to logická hra. Tak nevím, proč je tam příběh, ale dobře. Takže to bychom měli. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí na tomhle odkazu. Najdete tam i možnost, jak mě podpořit. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a bude se častěji losovat. A ještě získáte tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. A případně si tam můžete ještě vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A já teda příště budu hrát na Mega Drive Berserka. Jsem zvědavý, jak to bude vymakaný. Doufám, že to nebude jenom obyčejná kopie a ještě nějaká zhoršená od flákla. Ale spíš bych si tip, že to bude víc vymakaný. Jak jsem na to zvědavý. Jsem se právě na tom automatu snažil to pokořit a dostat se daleko. A ono to vypadá, že je to taková úplně jako nepromakaná hra. Jednoduchá. Že se tam střílejí takový ty nohatý duchové. Ale ono to docela vymakaný je. Každý ten duch je jiný. Jinak útočí, dělá jiný věci. Nebo jiný. On může jenom střílet a chodit. Ale dělá to jinak. A jinou rychlostí a tak dále a tak dále. A nejhorší je, že tam po vás potom jde čas. A ten vás dodělá, takže... A je naváděcí, takže se musí utíkat směrem někam, kde je východ. A když vás zastihne zrovna tam, kde není východ, anebo to nestihnete, anebo jsou nepřátelé v cestě, tak je to blbý.
A taky tam byla věc, že si můžu nechat prostřelit krk, protože tam chybí pixel. A když ta nepřátelská střela proletí krkem, tam, kde vlastně není vykreslená ta postavička, tak mi to nic neudělá. To tady určitě nebude. On taky těžko se to simuluje. A taky myslím, že šikmý střely lítají rychlejš, což je dost zlý od těch nepřátel. A tam se právě člověk musí držet, to je takový bludiště, viděný ze zhora. Musí se držet tak, aby do něj nemohli střílet. A oni můžou střílet jenom vodorovně, nebo svisle, nebo šikmo. Takže v těch slepých úlech se držet. Takže to je těžký. Nebo ono je to těžký to tam najít, ale oni jak se pohybují, tak se ty úhle pořád mění a je s tím problém. Takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat. A čekám, že to bude mít, ježišmarja, že to bude mít lepší grafiku. Jenže to byla zase hra, která má jenom jednobarevný bludiště nakreslený a černý pozadí. No a co oni udělají, když to vylepšejí? Jako Bubble Bobble 2 a podobný. To jsem to hrál teď nedávno. Bylo taky něco podobného. To bylo jako Bubble Bobble, ale s deštníkem. Rainbow něco, myslím. Tak to taky. Takže oni udělají zase plnobarevný pozadí, pak to nebude nic vidět. To doufám, že ne. Zas takhle doufám, že to nevylepšili. Tak to uvidím teda. Jsem zvědavý. Doufám, že bude černý pozadí. To ať radši, ať je to stejně jako na těch automatech.